Dobrý den, Láďa Bláha, Velorama.cz. Tahle kráska je Riesel & Müller Birdy. Nový skládací kolo, který budeme mít na prodejně. Krásný, nádherný linie, skládací Porsche. O, Ferrari, je to červený. A zadní kolo se podkopává dopředu přes tuhletu vidlici. Tohle je osazený Ultegrou. To je poměrně špičkově cenový kolo. Má MKS pedály. Demontovatelný, bez nářadí. Tenhle ten element se dělá ve čtyřech barvách podle vaší hmotnosti. Přední vidlice. Přední kolo se taky prokopává dozadu při složení a je to přes tenhle ten mechanismus. Tohle je uvolňovací páčka, tohle je tlumení. Birdy se dělají se dvěma, možná dokonce třema úhly představce. Tohle je ten nejsportovnější. Znamená, je poměrně krátký, není nastavitelný na výšku, je nejlehčí a je skloněný dopředu, tak aby výsledný poses byl sportovní poses na tom kole. Marathon Racer, standardní dobrá rychlá guma. Pojďme si ukázat, jak se skládá. Začíná se předním kolem, který vypnu a zacvaknu do přední vidlice obráceně. Poté si musím nastavit pedály, nebo předtím, nastavit pedály na 12 hodin a podkopnu zadní kolo dopředu. Ta hra s těma pedálama je proto, aby mi nespadl řetěz. Sedlo, jeho zasunutí dolů mi zablokuje celý balíček a poslední jsou řídítka, který sklopím dolů a nastoupím do tramvaje. Celá odpružená skládačka, kterou můžu vzít do metra, můžu vzít do tramvaje a přitom si poradí s dlažbou. Birdy, Riesel & Müller Birdy. Odjezd. Zpátky. Sedlovka. Zadní kolo. Přední kolo. Hotovo. Pokud se vám tohleto líbilo, tak když nahoře na YouTube kliknete na tlačítko odběr, tak vám s každým dalším kouskem pošleme e-mail, kterým vám řekneme o novinkách. Zároveň na webu velorama.cz pod každým článkem je políčko, kam se dá taky vyplnit e-mail. Díky.